Zbrožo, jak hodnotíš prohru s Baníkem v poháru? Z mýho pohledu to nebyl vůbec jako špatný zápas z naší strany. Tak hodnotím to vždycky, prohra se vždycky hodnotí špatně, ale myslím si, že jsme začali trošku tak jako s velkým respektem, nechytili jsme začátek, oni byli rychlejší, agresivnější, prakticky vlastně po obdrženém gólu, po první standardce jsme začali hrát a asi spadnul nám takový ten kamínek ze srdíčka s nohou a hráli jsme docela dobře kombinačně, vyrovnali jsme se jim v soubojích a myslím si, že herně to bylo dobrý. Jako no. A ty jsi měl nejblíž k našemu gólu z toho přímáku, co tam chybělo, kolik tam chybělo centimetrů? Já myslím, že tak 1 mm chyběl. Nevím. Tak byla to tyčka, mohlo se to odrazit, že jo, víc dovnitř. No. No, je škoda, že se to neodrazilo dovnitř, nebo že třeba to nikdo nedorazil, protože to odrazilo se to jako mi na penaltu. No. Je to takový buď a nebo, ta tyčka už je taková buď a nebo. No. A co, že šel na přímák? Nevím, vzal jsem si to, cítil jsem se, že bych to mohl trefit, třeba někdy v týdnu to někdy trénuju, tak jsem si to zkusil. Měl jsi fakt hodně soubojů s Milanem Barošem, jaký byli? Tak on je strašně zkušený hráč, on si umí odskočit, umí si mě podržet. Moc jsem těch soubojů nevyhrál, takže možná ani jeden, takže on je strašně zkušený hráč, jako mi, no, takže on ví, kdy si to dát z jednoho, kdy si to stuknou, kdy si to dát doprava, kdy si to dát doleva, kdy mi dát loket, takže velice zkušený hráč.